A do země ne, to je zbytečný. A ti potom přebrousíme zase, jo? Ať to, že vypadá trochu. Tady udělej. Takhle to udrží. Kolmo k tomu, tady k tomu dát, jo. Pozor, budem tam dávat přetlačnou lopatku. Tak potom tu silu nevytahuji sem dozadu, ale tady k sobě, jo. A nebo to potlačíme s klukama, nevím, lopatku tam dávat nebude. Zvá tady soukromá, ne, abys nás pořezal. Takže zastartuj to. Nakopni to. Hej. Já to podržím. A bachaj ten suchý.